Jo, veverka, když běhala kolem stromu, jo, kuče holky, no, tak ona neběhala, ona se zavěsí na drápky a lítá jak normálně. Pírko kolem toho stromu, jo, chrastí drápkama a kouká očima jako trnky. Kouká dolů, skočí z větru na větev, ocáskem si vrtí ve vzduchu, šikovně, a náhle sedí tam daleko zase, pod kmenem na trávě a baští, drží si v tlapkách v oříšek, co se tam schovala, jo. A hop, hopky, skokem, jak se říká, soupackovým skokem se elegantně přemístí k dalšímu kmenu a už je tam nahoře. Jdete, kouká dolů zvědavě a ta a my se ptáme jako pozorovatelé pozorní, jo? V přírodě, když chodíme, co asi my si ptáme, co si asi o nás myslí, jo? Když se jí chceme vyfotit, tak chodíme kolem toho kmenu s kamerou a chceme jí vyblejsknout a nemůže se nám to podařit. Protože je moc hbitá. Kouká, ale je zvědavá. Když je to v parku, protože někdy tam přijdou hodný holky nebo paní starší, sednou si tam a přinesou jí dobroty. Nějaký kurky, že jo, nebo semínka, zrníčka, takže je zvyklá, že něco dostane. Takže už jako je zvědavá na ty lidi, nebo na ty podivný, veliký hromotluky, jo, těžký, tady upadnou na lavičku, sesunou se na lavičku, odložej si hůlku třeba, nebo školní tašku. A vykrámujou tam z ní něco dobrýho. A její očka hnedka, soustředí se na tu ruku, jo, co vytahuje, dobroty. A hbítě po nich skočí, když hopsaj po zemi, jo, když jim to hodíte. No a když vás to zajímá, jo, když vás to přitahuje, takhle si tam přemýšlet o těch zvířátkách a o těch stromech, jo. Jak to asi je obráceně, jo? Jak oni vidějí nás, jo? Jak vidějí ty stromy, jo? Jak je cítí drápkama, ne? Protože i když si stříháte nechty, tak to cítíte, jo? A když horolezec visí někde na skále, za prsty, že jo, v nějaký trhlině, tak to sakra cítí i v těch nechtech a bříškách prstů, jak je to namáhavý. No a jelikož má stejné tělo nemá, ale podobný, že jo, má, kdybychom, jak se ptali se pana učitele biologie, jak se rozlišuje veverka od člověka, no tak by to bylo hodně, ale v podstatě spíš jenom jako váha, že jo, forma
A čím víc bychom se jako forma těch rukou, forma těch drápků, forma těch prstů, forma uší, že jo, odsaz nemáme vůbec, jo. Ale kdybychom šli pořád hlouběji, tak bychom se na otázku, jaký jsou tam tkáně, jaký jsou tam molekuly, jaký jsou tam procesy mezi plícema, že jo, srdcem, krví, nervovým systémem, jak se přenáší ten obraz z očí, jo, jak vidíme a tak dále, jak přijímáme potravu, jak vyměšujeme a tak. Tak bychom zjistili, že tam je velmi podobné, že jo, velmi podobné a velmi rozličné, že jo, ve smyslu detailu, že jo, provedení, spojení, velikosti a tak dále, tak místo kůže máme, že jo, velký srst a tak dále. A zase, ale ta srst není tak úplně něco jiného, že jo, než naše vlasy, dejme tomu. Chemicky, jako jo. Takže vlastně z toho všeho usuzujeme, když tak nás kouká, jo. Nebo když přihopsá a něco dostane, jo, že to prožívá, že nás vidí, jo, že vidí i ty stromy, že má nějakou, dalo by se říct, takovou veverční náladu, jo. Jestli mám nějakou veverční náladu, ptáme se. Jako když prší, jo, a ona je schovaná někde ve svým pelíšku, třeba to má někde nahoře na stromě, nějakou vykotlanou, tam vypadla větev, tak je tam dučina, někdy tam jsou ptáci, ale někdy tam může být i veverka v tom, v té dučině. Jo, prší venku, jo, kapky padají na listy. Ona tam leží a je schoulená do klubíčka. Má tam třeba oříšek a... Jo, co tam má za náladu? Jak se cítí? A když je slunečno a ptáčko je pískaj a ona řádí a lítá kolem toho kmene ještě s jinou veverkou nebo s veverčákem. Honí se. Mají buď hry. No my tomu říkáme hry a oni mají ale spíš jako takový nějaký škádlení, provokování, no to taky naše, že jo. Najednou zjistíme, že všechny ty slova, kterýma to popisujeme, jo, jsou vlastně naše vlastní slova, že jo, naš, co bychom jako my prožívali při tom, kdybychom tohleto dělali, protože taky nikdy se škádlíme, že jo, ve škole s klukama a holkama, nebo kluci s holkama, že jo. Nemůžeme toho nechat, pořád bychom jako je pošťuchovali. A máme přitom bezva takovou náladu, najednou zazvoní, musíme toho nechat, sedneme si. Tlavice koukáme, ale ještě na ty holky. Máme příjemný pocit, že jo. Učitelé nám to závidí třeba, protože musí malovat na tabuli ty alfa, beta, gamma, delta, psát tam letopočty. Jestli to ještě dneska děláš, jo. Si už nemají všude notebooky. Tak dobře, takže ale... Je možný, nebo spíš pravděpodobný, že když je ten deštivý den, veverka sama nahoře v pelíšku s oříškem a schoulená, a když je slunečno, ptáčko je píské a ona lítá kolem toho kmene, jo, a honí se s veverčákem, jo, že má jinou náladu, že jo. Jinak to prožívá. To můžeme jako s jistotou říct, že to tak je, protože jak víme, má podobné tělo a my prožíváme všechny ty
lavičky a to škádlení a ty skoky, výskoky a když prší, tak se cítíme jinak v lese, než když je slunečno, že jo? No a filozof nebo koumák, jo, přemýšlivý člověk je takový, který si klade tyhle ty otázky. Jo. Jak je to asi, když ta veverka se na nás kouká, co prožívá? A hned, že jo, si uvědomuje, že ty, je to těžké, že? Protože usuzuje sám ze sebe na to všechno, co vidí, že jo? Ne, nikdy nebyl veverkou. Nikdy nebyl ptákem nebo rybou. Takže nemůže vidět, jaký to je, jo? Nemůže si pamatovat. Ale co? Ví, jo? Že byl někdy malý, narozený právě, kluk nebo holka. A potom byl na louce, když mu byly 2 roky. Že? Má takové vzpomínky. A nebo když chodil do školy na základku, jak se tam řádilo, jak houba lítala a křída lítala. Že to všechno jako jinak prožíval, jo. Než když dneska jako filozof koumák, o tom přemýšlí, že jo, když je v lese na procházce. A nebo když o tom píše nějaký článek, jo. Tak na tohle si můžu vzpomenout, že to je jeho vlastní život, ano. A jak se to měnilo? To prožívání těho kvality, že jo? Dneska, aby začal vřeštět, jo? A hásit křídou a houbou ve škole a koukat po holkách tam, jo? Tak co? Já bych si musel asi jako pořádně, jak se říká, napít, jo? Při nějaký párty se oslavovalo. Nebo by to musel být herec, jo? Který by... To uměl zahrát, nebylo by to opravdový. Nebo by nějak se musel dostat, že jo, třeba na nějaký drogy, jo, který by mu, co? A už je tady filozof a říká, ha, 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 ha. Tak to musíme se na to podívat pozorněji, co se tam děje, když by teda pan učitel, jo, najednou začal vřeštět, házet křídou a houbou o přestávce a ksichtit se a koukat po holkách, jo. No tak by normálně přišla paní ředitelka a vyvedla by ho ven, kdyby to bylo možné, tak by na něj zavolala policie. Že se zbláznil, jo. Tak to by byla ta jedna interpretace, že se zbláznil, jo. No pak by se ukázalo na policii, že je opilej, že jo, třeba. No, a nebo dokonce, že teda mu kucí podstrčili do láhve, co tam má vodu na pití, nebo do sklenice, že mu tam dali nějakou drogu, třeba LSD nebo něco takového. LSD. No a potom by přišel odborník a říkal, no v tom případě jako je to omluvitelný, protože vlivem ty drogy ztratil sebe kontrolu. Čili sebekontrolu? No a v tom slově sebekontrola už je to, že to je jakoby něco jako samo na sebe zaměření. Ta kontrola je sebekontrola. A už jsme u toho, že teda sebevědomí bylo tedy obalený tou drogou, bylo vypnutý,
stejně jako tím alkoholem, anebo jako kdyby k něm se zbláznil, tak taky říká, že se chová jako dítě, že by říkali ty ostatní, to znamená, že mu to dospělý já se vytratilo. Takže vidíme, že veverky sádějí jako posedlí pořád okola každý den, nebo spinkají v těch svých pelíškách. A nikdo to nehlásí na policii, že se zbláznili, jo? Nebo že brali drogy, jo? Že to je jako normálně praštěný a že ztratili sebe kontrolu, ty vole. Halo, halo, policie, policie. Byla sranda, kdyby někdo zavolal. Hlásím tady z parku, že se tady zblázním veverky, to je jako praštění, jo. Ty, kolem staru. Je potřeba zkontrolovat, udělat nějaký testy, jestli nejsou zdrogovaný, jo. A ztratili sebe kontrolou, ta. No tak by přijela policie, ale asi by zbalila toho, kdo to nahlásil, jo. A vy odvezli by ho na vyšetření, si taky se nezbláznil spíš. Mohl to být filozof, jo, třeba, který tak strašně dlouho přemýšlel o těch věcech, až mu ruplo, jak se říká v bedně. A došlo mu třeba omylem teda v tom jeho systému, že celý problém světa je v tom, že zvířata ztratily sebe kontrolu. Jsou takové teorie. Některý filozofové jako, nebo koumáci nebo ezoterici tvrdějí, že původně na Zemi byl jenom jedna bytost, a to byl dokonalý člověk. Jo. A ve vývoji se z něj odlupovaly různé jeho části, jakoby části jeho duše, a ty vytvářely takový jakoby, jak se říká, matrixy nebo plány, že jo, pauzáky, jak se říkalo dřív, plány, softwarový plány pro vytvoření jakoby zvířat, protože ty zvířata jsou jakoby odpadlý, jako zhmotněný odpadlý části naší duše, jo. Je to dost taková složitá věc, ale jde to tím touhletou tendencí, že by mohl někdo prohlásit, a to byla chyba. Měli se těm zvířatům taky vytvořit ty ega, aby byli, aby se chovali slušně, že jo. No tak to je dost prdlá teorie, že jo. My se vracíme k tomu našemu, že víme, že teda jednoznačně z toho vyplývá, zvířata nemají ego, nemají tu já, nemají sebekontrolu, a proto ty jejich nálady, jo. City, jo. A ty pohyby, jo. Jak tam jítaj kolem, jak tam jítaj kolem. Nebo jak stojí pstruhové ve vodě. Když potůček běží kolem nich, tak horskej, tak se tam lehounce jako vní ani se nhnou. A nebo když lvové a pardálové a gepardy lítají po savaně, jo, tak je to teda jako síla, jo. Ale žádný z nich nemá sebekontrolu, že by se ten lev jako jednou zastavil a řekl by si, co tady blbnu, ty vole. Tam jedou turisti, já se tam sednu a budu se tvářit jako, jak to oni mají rádi, jako z Hollywoodu, jo. A oni mi dají nějaký dobroty, vole. Nebo aspoň přijde zřízenec a hodí mi kus masa a já tady nebudu jako blbec lítat, ty vole. To ani nenapadne toho lva, jo. Protože nemá ego, jo. Nemá to já, který by bylo vypočítavý v tom smyslu, že by porovnávalo situace, jo. A dívalo by se na sebe jako s tou otázkou, má to smysl, co dělá? Není tam nějaká jednodušší cesta? Nevypadám blbě, jo? Ten lev se mohl zastavit, kdyby to byl takový marnivej lev, no. Že by, ty vole, dneska vypadám blbě, ty vole. Já tady nemůžu před těma turistama takhle jen tak sedět splihle, já se musím nejdřív jít na ondulovat tu svoji
hřívu, jo, pak to byl úspěšnější. K tomu by se musel podívat do zrcadla. A tam by viděl ty své splihlý kučery, jo. A hned, ježišmarja, já jsem jako blbec, jo. Já musím mít to vylepšit, jo. To je to sebekontrola, jo. On by se zkontroloval v tom zrcadle, že jo. A vidíme, že v těch pohádkách nebo v těch příbězích ve filmech, jo, kdy ty zvířata mluví a tak dále, že se chovají jako lidi, že jo. Mají stejný takový nálady, mají ty sebekontrolu, raději si navzájem, nebo si navzájem nenáviděj a jako v tom Mauglim, třeba, že jo, Mauglí, pěkný film, že jo. Ale je to, neodpovídá to skutečnosti, protože tam ty zvířata jsou jako jako lidi, jo. A má to svůj účel v čem, že to je jako bajka, ne bajka, příběh, který má nějaké poselství, ukazuje nám, jak vlastně žijeme my lidé, jaké máme vztahy, city. A jelikož to je výchovná bajka, ty spisovatele, které píšou takové bajky o zvířatech, že jo, začali na to s Ezopem, Ezopovy bajky, že je vždycky tak nějak jako napravovat nebo ukazovat, jak by se mělo žít, byli to teda takzvaní moralisté, že jo. A jelikož to nemohli udělat přímo na lidech, jo, anebo chtěli zasáhnout, jakoby, nebo chtěli dosáhnout mladší, dospívající, že jo, kteří už umějí číst, tak jim to vyprávili v těch bajkách, že jo. To jsme odbočili jako do literárních věd, že jo, filozof. Mudr zkoumák musí být všestranně vzdělaný, aby jo, pochopil ty souvislosti. Jedna souvislost visí společně na nějakém rámci, že jo, na nějakém rámu s další souvislostí a tím, že souvisí, tak se dají navzájem tedy ty vlákna, které jakoby spojujou. Podél nich se dá jít, jo, myšlenkově a najít tam ty souvislosti a vysvětlit třeba právě z toho, jak se zabýváme otázkou, jak prožívají zvířata, že jo, můžeme potom vysvětlit, co je tedy smyslem bajky, že jo, literárního druhu, jo. No dobře, a my se vracíme k našemu původnímu obrazu tedy, že ty veverky, jo, a ty lvy, jo, nejsou marniví, nejsou vypočítaví, nepozorujou se a proto nemají sebekontrolu. Jo. A proto nemají tedy co? Nemají vědomí a sebevědomí takové, jako má člověk. Ale prožívají, to vidíme celé jasně. Mají tedy co? Mají tedy vnitřní prožívání, nálady, když jim šlápneme na packu třeba doma, že jo, pejskovi, tak když ladíme číču, že jo, sedíme na zápraží, svítí sluníčko, ona přijde, otře se nám lejtka, kousek po vody jde, když ji zavoláme, tak přijde zas. No, za chvíli už leží blažně nám na klíně a vrní. Takže prožívají, jo, mají náladičky. A tomu my říkáme duše, že? Tady jejich duše je velmi citlivá. A není kontrolovaná, že jo?
není tam to ego, to já, to sebevědomí, ta sebekontrola, že by se říkali, teda já tady jako takhle vrním, že jo, a užívám si, ale on, ten člověk, jako se také dá manipulovat, že jo. Tý, on se mi věnuje, jo, takže příště, jo, až mě bude chtít takhle hladit, jo, tak já se postavím před misku a budu čekat, než mi naleje mlíčko. A pak teprve bude hlazení. I když musíme pozorovat, jo, že domácí mazlíčci, který dlouho žijou v rodině, jo, a znají ty charaktery těch příslušníků tam, ty rodiny, jo, tak vědějí, na koho takovouhle habaďůru můžou sehrát a na koho ne. Jo. U stolu, jo, když otec je prostě jako přísný, jo, a má ponětí o tom, jak se vychovají psi, tak nikdy by mu nedal něco ze stolu. Jo. Takže když přijde kolem, tak koukne a hned ví, teda, tady není šance. Ale jde tam, že jo, kde ten, jo, nebo nebo k paní, že jo, která je s ním sama doma. Když tačínek je v práci, že jo, maminka je doma, vaří, že jo, uklízí a no tak nebudeme to tady jako zase přehánit do nějakého toho tradičního modelu rodiny, ale je to možný, že dřív to tak bylo. Potom ty domácí zvířátka a ten, kdo byl doma jako dlouhou dobu, tak si vytvořili takovou jakoby vlastní kulturu, dalo by říct, symbiózu. Znali se prostě, takže věděli, že můžou něco jako prostě něčeho dosáhnout, když se budou nějak třeba tvářet, nebo když něco budou dělat. Takže ty domácí zvířata tvoří zvláštní kategorie, jak říkáme filozofové, zvláštní druh zvířat, který se poličťují v tom smyslu, že začínají mít takový jakoby náznaky, že hodnotějí tu situaci. Co z toho jako bude, když tady budu loudit, jo? Ale náš hlavní případ je, že se zabýváme těma veverkama a těma lvama a těma orlama, rybama, že jo? Ty tohle to nedělají, ty jsi jako nás, ty v té divočině, jo, pozor na to, ne ty v té zoologické zahradě, to zase už je problém, že jo. Tam už zase není přirozenost, ale pořád by se říct, že mají mnohem blíž k sobě, než k nám lidem, že jo. Ale ty zvířata v té divočině, jo. Ty se vůbec nekontrolujou nějak, protože nejsou kontrolovaný, že jo. Co z toho vyplývá? Takový nápad, jo? Taková téze, taková myšlenka, že by sebekontrola mohla souviset s kontrolou. Jo? Teprve, když je nějaký živočich kontrolovaný z vyšší pozice, jo? Jako že jo, v zoologické zahradě jsou ty ošetřovatelé, kteří potom tam zavírají ty brány a zasunovají ty závory, a aby ty lvové a tygrové nemohli sem tam, jak chtějí, že jo, když je krmnějí, nebo když se uklízí ta klec, že jo, anebo když tam přijde lékař je vyšetřit, tak peng, dostanou injekci, střelí jim do zadku, oni spadnou, pak je přivážou a kouknou jim do pusy, že jo. To je prostě jako kontrola, jo. To je kontrola. To je takový lepší vězení, jo. Nebo nemocnice je to. Když některý druhy zvířat vymírají, jo, tak se vemou nějaký exempláře, nějaký jedinci do zoologické zahrady tam přežijou, jo. To je vlastně taková jakoby záchrana a je to taky kontrola, že jo. Že zkontrolujeme to jejich okolí tak, aby na ně nikdo nepřišel.
Takže máme zase další poznatek. Jo. Takhle pracuje filozof. Jo. On koumá, přemýšlivý člověk. Že má nápad, který mu vyplynul z toho, o čem takhle jako přemýšlí. Jo. Že je teda kontrola a že ty to zrození nebo vytvoření nebo objevení se ty sebekontroly jo, a toho tedy já v živočichovi tak souvisí s kontrolou. Ne. Když silnější, větší nějaký živočichové nebo bytosti, jak říká filozof, ho kontrolují. Jo. A vida? Zdá se, že to souvisí i s těma vzpomínkama, které filozof Koumák má, když si vzpomínal, jak vřeštěl, jo, v té škole, jo. Házek si tou houbama, a nebo ještě dřív, než chodil do školy, jo. Tak na písečku bouchal normálně do kyblíku, jo, tan, nechtěl ten kyblík dát, nedám ti ten kyblík, je můj, já mám červený, ten je veliký, ty máš malej modrej, já ti nedám ten svůj červený. A bouchal holčičku lopatičkou a hnedka přišla maminka a říká, nesmíš to dělat. Vzala mu lopatičku, dostal na zadek. Co to bylo? No to byla kontrola, jo. Výchova. Kontrola a výchova je to tež. Skoro. Když se dospělí hádají, často jestli, jak se to má dělat, jestli to má třískat ty děti, anebo jestli jim to má vysvětlovat. No, vysvětlovat jim to moc nemůžete, protože oni nemají to já ještě tak vytvořený, aby to pochopili. Stejný jako kdyby bylo ty, když se hádají dva psy o kus masa, že jo, nebo když na sebe vrčej, že jo, v parku, tak ty nemůžete jim to vysvětlovat, že ten pes druhý má stejný nárok tady na procházku jako ty. I když už je zdomácnej ten pes, tak na vás bude koukat jako na... Jako nepochopí, co se děje. Musíte ho zaháknout na šňůru a otáhnout, ať se spěčuje, jak se to je. A někdy ho musíte dát na zadek, aby to pochopil. Jo. Protože proč? Protože nemá to já, nemá tu sebekontrolu. A už tady máme další myšlenku, že ta sebekontrola a to já, jo. Souvisí s čím? Se slovama. Slovama, který, když jsou vyslovený tím majitelem, jo, teda psa, tak jsou ty myšlenky, že jo, majitele, a tomu psovi to nic neříká, musí dostat na zadek řemenem, když řádí, tomu něco říká, jenom přeneseném slova významu, neříká mu to nic, on to cítí, ty slova by mu něco říkaly, kdyby měl co, kdyby měl schopnost porozumět slovům a tedy, jak jsme si odvodili, kdyby měl to já. Aha, zajímavé, že teda to já, sebekontrola, slova, vědomí, sebevědomí, všecko souvisí dohromady a nemají to zvířata a nemají to malí děti. A jenom postupně se to vytváří. Ta už filozof se normálně přemýšlí. Co takhle třeba indiáni v amazonských pralesích? Když tam přišli první běloši, že jo, před minulým století, že jo, v 19. století. Byli překvapení, jo, že některý ty kmeny žijou jako
v ráji, jo, že nemají žádný peníze, že nemají žádný soudy a žádný takový jakoby úřady. Prostě chodí nahatý nebo polonahatý, když má hlad, tak jdou na lov, pau. La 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 la, pak si zpívají, pečou si ty placky a baštěj, du. Večer si vyprávěj, u ohňů, pijou opojné nápoje, prosím, to by se mělo hlásit. A vůbec jim to nevadí. Že tohle všechno nemají, co máme my, to znamená úřady, soudy, vlády, dálnice, jízdní řády, rozvrhy, smlouvy, paragrafy, zákony. A už mu to teda jako tomu vědcovi, tomu etnologovi, jak se říká, tomu výzkumníkovi v Amazonii, jak je tam, jel tam na kanoje, měl dalekohledy, kompasy, lupy, mikroskopy, dalekohledy, už jsme říkali, zapisoval, měřil, vážil, kontroloval, a už to máme. Srovnával, kontroloval, la, kreslil, když neměl fotoaparát, tak kreslil, co tam oni dělají, že? Co baštějí, ne, jaký mají zvyky, zapisoval, ne, ale já později to fotografoval, že jo? No a zjistil, že teda oni jsou jakoby takový, jakoby jiný než my v té Evropě. Že jsou jako děti, jo. Že nemají tak silnou sebekontrolu ve smyslu, jako to máme my, jo. Že si nevytvořili instituce. Úřady, zákony, paragrafy, směrnice, protože tohleto všechno je kontrola ještě jako speciálně ta větší, silnější celospolečenská kontrola, jo, která je ještě jakoby silnější než to já, toho vlastního jedince, jo, to sebekontrola. Čili když vyjdete a je tady zmrzlinář, prodává zmrzlinu, ty vanilkovou čokoládovou, ňami, jak je pěkně krou, točená, a děti jí chtějí, některý malí děti to udělají. Prostě vemou tu tady, když je tam postavená, jo, takhle opřená, jo, ole, zasunutá do toho držadla, jo, tak si prostě vemou, a rodiče, když tam jsou, jo, tak přijdou a řeknou, no jo, tak já vám to zaplatím, jo, zaplatím to zmrzlináři. Protože ve společnosti je taková kontrola, že všechno něco stojí. To je zákon, nepsaný zákon. A jsou tam dokonce cenovky na tom všem. Když je zmrzlinář hodnej a má dobrý den a dobrou náladu, tak to i dětem daruje, kteří jsou tam sami, že vidí, jak mají veliký kukadla. Koukají, sliny se jim zbíhají, tak říká, hej, pojď sem, tady máš, vem si. Překoná jako ten zákon, jo, ten nepsaný zákon, že všechno něco stojí, protože je sám ten, který to rozhoduje, jo, který vybírá ty peníze a může ho zrušit, čili s tím, tou zvláštností těch
našich zákonů lidských a pravidel je, že můžeme zrušit, když si je uvědomujeme. La, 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 la. Co nám to všechno říká? Že když bychom neměli ty zákony, pravidla, paragrafy, tak bychom měli mnohem menší kontrolu, jo? Sebekontrolu. Když to dítě je větší, když je kluk a vidí tu zmrzlinu, nebo vidí hokejku, nebo brusle, nebo lyže, jo? V obchodě, tak taky to chce. A sakra, to chce. No ale kontroluje se, nevezme si to, neuteče s tím. Někteří to udělají, no, tak ty potom dostanou na zadek, anebo dokonce budou chycený policií, jo. A budou potom mít doučování, co se týče sebekontroly, jim bude říct, podívej se, tohle to dělat nesmíš, jo, protože tak se to prostě nedělá, to je tady zákon, my jsme si to sami stanovili jako lidi, kdyby to dělal každej, no tak by ti třeba vzali i boty, jo, když si je sundáš, šel by si plavat, přijdeš zpátky, boty žádný, tyhle. Protože každý by si vzal, co by se mu líbilo. To jde u těch indiánů v Amazonce, jo, protože jednak mají málo věcí, je tam teplo, jo, mají jenom bederní pás, luk a šípy, dýmku, jo, a nějaký chrastítko. A chodí lesem a jsou úplně spokojení, jo, ty, protože ty mají uši jak nastražený a oči a prožívají ten prales, jo, jako vlastně ty pardálové, nebo jako ty opičky tam v tom smyslu, že jsou úplně otevřený, jo, všem detailům a těm detailům je tam tolik, jo, že se tím můžou jako naplnit celý den, jo. Čili vidíme, kroužíme kolem toho. Zvířata prožívají bez sebekontroly, bez já. Indiáni v pralese mají už mnohem větší sebekontrolu, že jo? Mají slova, mají svoje vlastní nějaký pravidla, jo, které jsou mnohem jaksi volnější než ty naše. Že tam třeba nesmí za úplňku něco dělat, že jo? Protože věří třeba v nějaký síly, že jo, toho pralesa, že ten prales má duši a za úplňku se třeba nesmí rušit, že jo, ten pralesní duch, jo, nesmí se lovit třeba. Zvířata ve volné přírodě taky nemají, nejsou marniví, nekontrolujou se, jak vypadají. Ale všichni prožívají, všichni mají duši. Jo? A člověk náš, my chodíme do školy a potom do úřadu, do práce a máme předpisy, že jo? Jízdní řády a dopravní předpisy a smlouvy a zákony. Takže to už máme jednak sebekontrolu osobní, že jo, a jednak společenskou. A máme tedy silný já, že jo, silný já. A současně víme, že kdo to přestoupí, bude potrestán. Pokud je společnost spravedlivá. A když je ve společnosti takový stav, že jenom je potrestaný někdo a někdo ne, když přestupuje, když krade, když podvádí, že jo, když lže, všechno by se nemělo dělat, že jo. To jsou naše lidský pravidla. No tak je potrestán.
Když ale není potrestán, protože víme, že to naše sebevědomí, ta sebekontrola nám dovoluje ty zákony přestoupit, když sami chceme. Jo. To ego toho člověka může být tak silný, nebo tak, dejme tomu, bezohledný, co říká egoistický, protože je to ego, egoistický, že zatlačí ty společenské pravidla, jo, a poruší ty pravidla a krade a lže a podvádí, jo, a zradí, že jo, dejme tomu, žije vlastně na úkor té společnosti. Co to znamená? Že musí být potrestán. Dřív společnost ho chytla za flíger, když to zjistili, a posadili ho před bránu města nebo osady před plot. Tady máš, co jsi chtěl. Nechtěl jsi žít podle pravidel, které jsou tady za bránou, za plotem, tak si žij jako ty zvířata. Jo. Nebylo to přesný, jo, protože ty zvířata za to nemůžou, jo, že nemají to ego, jo, že reagují prostě podle okamžitého hnutí, že jo, toho a hladu, že jo, nebo strachu a tak dále. Zabíjejí zvířata, protože mají hlad, ne? Ale nikdy zvířata nezabíjejí, protože jí to dělá jako špás, jakože ze srandy. Nebo že jsou nějaký divný, jo? Že mají radost z toho zabíjení. To může dělat jenom člověk, který má ego. Proto člověk je horší než zvíře. Jo? V tom smyslu by se neměl přirovnávat ke zvířatům v tomto případě, když porušuje tyhle ty zákony společnosti. Takže ho posadili. A byl pěkně v háji, byl pěkně vyděšený, protože najednou neměl tam oheň. Že? Zvířata brousili kolem džungli, jo? Slyšel tam jak si na něj brousili zuby, protože pro ty zvířata. Ty neuznávali žádný lidský zákony, že? V té džungli. No, tak byl pouze baštou, dobrým hamburgem na noc, jo, takže ho potom zbaštili, jo. A k mu to došlo, jo, takže se měl radši chovat slušně. Moderní společnost, co? Je chytné? Vysvětlí jim to u soudu, jo, jak jednali špatně a zavře je do vězení a tam budou moc přemýšlet, budou po škole. To vězení je vlastně taková prodloužená školní, jak je docházka taková, takový potrestání, jako když vy blbnete, tak ve škole vás pan učitel řekne, bojíš tady po škole, budeš psát na to bude 100krát, nemám házet křídou, takže vidíme ta kontrola, jo. Ta kontrola je ta cesta k tomu, jak posílit to ego, jo, to já, aby, ale je to dvousečný, my jsme současně řekli, že před chvíli jsme řekli, nemůžeme říct nic současně, že jo. Současně tady platí, jak jsme řekli před chvílí, že velmi silné ego, jo, je schopno porušit ty zákony, předpisy společnosti, pravidla morálky, jak se říká, pravidla chování. To je problém, že? Protože právě ti třeba, kteří jsou přistiženi při zlém, jak se říká, zlém činu, jo. Zlý čin, to je hodnocení morální, že to je hodný a zlý, to je hodnocení morální, že? Ale protizákonný čin je hodnocení, že jo, společenské, jo, je to proti pravidlům, marš do vězení, tam tě budeme kontrolovat úplně 100%, budeš mít zavřenou
mříž tam, jo, a přesný program a budeš chodit jenom ven sem a tam, dostaneš najíst, jo, a ještě ti budou vysvětlovat mnohokrát, proč jsi tam zavřený, co jsi udělal špatně, jo. Tak a teď je ten problém, jo. Některý zločinci mají tak silný ego, že se ještě víc zatvrdí, jo. To vězení v nich zbudí takovou jakoby zvířecí náladu, nenávist, jsem zavřený zvíře. Oni na to nemají právo, oni nemají ponětí o mém životě. Jsou to všechno slaboši. Já rozhoduju, co chci dělat. Mám silný ego, tak dobře teda. Tady na mě můžou, jo. Tady mě dostali. A já se tady budu přetvařovat, až se dostanu ven, tak já jim to zase nandám. Já si najdu toho soudce, který mě odsoudí a já ho sežeru, tyhle. Zabiju. Pozor na to teda, jo. Není to tak jednoduchý, jo, že ta sebekontrola může být přílišná. Ta kontrola, že jo, to, jak dospělí kontrolují ty děti, jo. Dalo by se říct, že by filozof z toho mohl vytvořit takový závěr. Jestliže ta kontrola v tom dětství je přílišná, jo, a v mládí, tak by se mohl vytvořit, to znamená, když vás rodiče třeba zavírají do vězení, jo. Jak se to dělá? No, nenechají vás jít ven. Když vás potrestají, jako se dělalo ve středověku, když vás zmlátí řemenem, jo. A nebo když vám nandají takových povinností, že nemůžete si hrát s ostatníma dětma, jo. La, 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 la. Tak to je domácí vězení, jo. A z toho je možný, že vyroste příliš rychle to ego, bam, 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 bude příliš silný, i když bude tedy jaksi zasunutý, jo. Bude jako semínko, který teprve bude růst, jo, protože to dítě je slabý, že jo. Proti těm rodičům nemá šanci a proto nemůže ty rodiče porazit jako v džungli, že by na ně skočilo, jo, kdyby uteklo. No tak si to ale schová, jo, jako nespravedlnost, že je to nespravedlnost. Dítě má žít jako dítě, chodit ven, hrát si s ostatníma, chodit do lesa a tak dále. Toto moderní výchova je výchova nenásilná, to je správný. Ale zase se to nesmí přehánět, protože když se to ego zase nevytvoří vůbec, jo, to znamená, že dítě jako zvířátko, jo, malý, víme, pozor na to děti, kluci a holky, přemýšlivé koumáci, jo, jak já říkám, můžeme říct, že to zvířátko, dítě, když se narodí, tak je zvířátko. Jo. Všecko to, co přispívá k vytvoření ega, tam není. To znamená, neumí mluvit, nerozumí slovům. Jo. A není kontrolovaný tak nějak násilně, že jo. Neví vůbec o sobě, co se s ním děje, tyhle. Neví vůbec, že je, má svoji nějakou vlastní identitu, prostě jenom je tam, vnímá, prožívá, cítí vítr, slunce, dobroty, co dostává k jídlu, a tváří se jako veverka. To ani ne, tyhle, ještě hůř než veverka, protože veverka už je starší, už lítá kolem 100 stromů, už se tváří tedy soustředně. Mladý dítě, tedy kojenec, že jo, lidský zvířátko, brindá a okay, tak nemá naprosto žádnou kontrolu, sebekontrolu. To je speciální jako rys lidského druhu, jo, že naše děti, naše mláďata jsou velmi dlouho neschopní, jo, se sami o sebe postarat, jo. Nemají žádnou sebekontrolu. A my můžeme říct, že spíš řečeno nemají
instinkty sebezáchovy, jako to mají zvířata. La, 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 protože když narodí telátko, jo, maminka ho volí, že jo, a hned za 2-3 hodiny veme ho farmář, to už se postavilo, la, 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 a dá ho do kotce, aby mohl dojít tu krávu, že jo, pro své potřeby, a dává mu mlíko, ohřeje mu ho to, jo, ale za pár hodin nebo za půl dne je telátko samostatný, tyjo, musí být, jo. V přírodě by, to je tradice toho, že v přírodě ty zvířata by nepřežily, jo. To období mládí, štěňat a tak dále, kdyby neměli aspoň nějakou velmi rychlou, instinktivní cestu, jak se o sebe sami postarají. Člověk to nemá, proto je vychovávaný. Jo. Proto to jeho ego se potom vytvoří, že jo, protože je kontrolovaný postupně. A je to umění, že jo? Jak jsme řekli, že to je pedagogika, je umění vychovávání, kontrolování toho zvířete, člověčího mláděte, aby se z něj stal sebevědomý člověk, který se dokáže sám o sebe postarat, ale nebude porušovat ty zákony komunity, společnosti, jo, který si společnost sama dala. Může o nich diskutovat. To je důležité. Jo. Může o nich diskutovat, může říct, tak tohle to už je moc zastaralý, nebo to je nepřátelský život, jo, špatný zákon, špatný pravidlo, musíme to změnit. Jo. A to zase může udělat jenom ten, který má to ego silný, jo. Ale víme, že to silný ego je zase taková jakoby možnost porušit ty zákony pro svou vlastní výhodu, jo. Tak je tam nebezpečí, že jo. Slabý ego, jo. Který rodiče a škola nevytvoří, jako nechají to dítě dělat, ať dělá, co chce. Je taky nebezpečí. Protože se o sebe jednak nepostará, jo. V dospělejším věku závisí potom na pomoci ty společnosti, jo? A nebo je z něj v podstatě takový polozvířátko, který sleduje co? Nesleduje ty svoje egoistické přání, jako ten zločinec, jo? Podvodník, který si to promyslel, aby něco ukradl, jo? Aby podvedl někde a získal výhodou nějaký majetek. Víš, takový slabý ego sleduje, ani neví, co dělá. Sleduje ty zvířecí instinkty v sobě. A je zase na obtíž, jo. Protože kňourá, nebo krade z hladu, že jo. Přepadává jiný lidi, protože třeba na ně má zálusk, jako zvíře, že jo, v džungli. Tam jsou ty sexuální zločiny, že jo. Takže kluci, holky, není to jednoduchý vychovat zvířátko člověka, malý, narozený, postupně během těch 10-15 let. Aby bylo pěkný, samostatný, zdravý a aby si uvědomovalo, co může a co nemůže, a současně, aby bylo připravené na to měnit, jo, ty zákony, pravidla, když by samo svým přemýšlením to zvířátko, že jo, dospělý člověk, vychovaný správně, dojde třeba k závěru, že takhle to není správný, protože vidím, že to má nepříjemné důsledky pro jiní lidi, že jo? A nebo pro přírodu, jo?
A tímhle se zabývá filozof, koumák, přemýšlivý člověk, protože dokáže spojovat mnohé disciplíny, jak se říká, mnohé nauky. My jsme tady prošli indiány, my jsme tady prošli zvířata, my jsme tady prošli zločinnost, my jsme tady prošli psychologii, že jo, vývoje jedince a tak dále. Kdy má já, kdy má rozdíl mezi zvířetem a člověkem. Začali jsme těma veverkama, jo, jak skáčou. A kam nás to až dovedlo, že jo? Když jsme pouze chtěli porozumět opravdu a nikam jsme nepospíchali. Jo, proto filozof nepospíchá, jo. Takže to máte jako příklad tady toho hlubokého myšlení. Jo. A doufám, že vám to ujasnilo pár vašich vlastních otázek o tom, co je výchova, kdo jsem já, co je sebekontrola, jaká cesta je správná tím životem, jo? Proč se odlišuju od zvířete, že jo? Jak jsou na tom indiáni, v Amazonce, ne? Co máme dělat s těmi lidmi, co kradou a podvádějí. A proč bychom měli být všeobecně vzdělaný, všestranně, aby jsme mohli prohlídnout všechny ty spojitosti a měnit pravidla a zákony ve společnosti v diskuzi, jo? Přemýšlivé diskuzi, tomu se říká demokracie, že jo? Aby jsme se taky uvědomili, že filozofové jako by měli mít vliv, jo, na tu demokracii, na ten rozhovor lidu, jo, o tom, co je správný, co nesprávný. Protože opravdoví myslitelé filozofie dokážou spojit všechny kouty, jo, ty společnosti, aby, když se něco rozhodne, aby to ne náhle nemělo nějaký negativní, nějaký špatný projev někde jinde, že si něco nepromysleli. A samozřejmě bylo nejlepší, kdyby všichni kluci a holky byli filozofové, jo? Taky kromě toho, že jsou umělci, sportovci, já nevím, řemeslníci a vědci. Jo? Ahoj, tady z Bardova filozofová lože dneska. Dun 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 d